Tak až se učešeš, tak začneme, jo? Já se nemůžu učesat, tady hrozně fouká. Jo. Milí přátelé, ahoj. Ahoj. Tady je Vítek a Mína, šťastnilidé.cz. A co tady s námi je, Míno? S námi je tady dneska krabice plná černého zlata, neboli prauhlu, a je tady vyhodnocení soutěže. Ano, prauhel je pomocná půdní látka a my jsme vyhlásili soutěž o to, kdo tuto pomocnou půdní látku získá, aby vylepšil svou zahradu. A vy jste nám psali krásné povídačky, k tomu jste posílali krásné fotky vašich zoufalých zahrádek a v tomto videu si teda ty povídačky přečteme a prohlédneme si vaše fotky. Ano, ale ještě předtím já bych chtěl do soutěže přihlásit také svou zoufalou zahradu. Tady vidíte, jak se tady lopotím, dělám tady skleník a podívejte se, jakou tady mám zoufalou půdu. Je to nějaký jíl, když do toho zaprší, je z toho bahno a já jsem z toho úplně zoufalej a myslím si, že si zasloužím tu krabici, abych ji dostal já. No Vítečku, když to tady vidím, to tvoje bahínko, podívejte se, jak to tady vypadá. Na téhleté Vítečkové zahrádce. Takže jestli chceš, abych něco tady vypěstoval, koukej mi poslat krabici. Nepak, takhle to nefunguje. Rodinní účastníci se přece soutěže nemohou zúčastnit, takže Vítečka ze soutěže přirozeně vylučujeme. A vůbec se nemůže přihlásit ten, kdo tu soutěž sám vyhlašuje. To by tak to nevyšlo. To nevyšlo. Tak vyjde to třeba někdy jindy. A teď se teda společně podíváme na to, kdo se přihlásil a jaké zoufalé zahrádky máte vy. Já to nechci vidět. Já jo, mě to zajímá. Tak a do soutěže se nám přihlásilo 8 soutěžících a teď se podíváme na to, co nám píšou a jaké fotky nám poslali. A první soutěžící je Patricie a Tomáš a píší nám: Dobrý den, rádi bychom se s přátelem zapojili do vaší soutěže, keďže zlorodňování půdy je momentálně pro nás velmi aktuální téma. Myslíme si, že by nám prauhel v našem boji mohl být velmi užitečný. Zdraví Patricie a Tomáš. A vidíme, že teda půdu tam mají pěkně jílovitou, alespoň teda mně to tak připadá, že je to jílovitá půda. Tady mají nachystané i nějaké hráby, asi budou mulčovat, že tam vidím hodně slámy, zahrádka je to pěkná. Hele, a jestli je počky mají, takže budou mít i kompost, slepičince, hele, to jsou nějaké brakelky asi. Pěkné sliepočky. A tady vypadá ten pozemek velmi zarostlý, takže to bude ještě vela roboty. A robota už přináší i své plody, vidíme tady nějaké papričky. Takže skvělé. Tak to byla Patricia a Tomáš. Druhý soutěžící je Lenka, která nám píše: Krásný den. Moc vám děkuji za inspirativní šťastná videa s vámi. Líbí se mi váš přístup k životu. Děkujeme, Lenko, děkujeme. Soutěž prauhel mě nadchla a tudíž zasílám fotky do soutěže. Náš záhon takto leží ladem už cca 20 let. A jediné, co na něm, tedy kromě trávy a ostružení, roste, je dobromysl. Je vidět, že je houževnatá a prosadí se všude. Tak skvělé, tak dobromysl bys teda si taky přála na záhoně. Děkuji za vypsání soutěže, slunné dny plné radosti přeje Lenka. Třetí soutěžící je Lenka a Jirka a píší: Ahoj Vítku a Míno, posíláme vám fotku naší zahrádky, kde jsme již dvakrát sázeli okurky, patizony, také lilky a bohužel všechno nám zahubil mráz. Jinak moc vám fandíme, jste naši oblíbenci a snažíme se brát vše s humorem jako šťastní lidé. Skvěle. Držte se, jste super a jste pro nás velkou motivací. Zdraví Lenka a Jirka. A čtvrtý soutěžící je Maja, píše nám: Zasílám zachycené zoufalství u nás na pozemku. A jak to zoufalství vypadá? Vypadá to teda fakt zoufale, to musíme říct. A co ta hromada toho chroští? No tak to je úplně profesionální Brookhouse. To je pěkný bordel, viď, pro nějaké ještěrky a ješky. Já myslím, že z toho, z těch větví by se dalo udělat dřevěný uhlí. Takže jasně, materiálu je tam materiál dost. Je tam dost, skvěle. Pátý soutěžící je Beata, která píše: Zdravím vás, v příloze posílám fotky z mé zahrádky. Kusy jílovité půdy, píše, jsem použila i jako kamení vedle plotu na zakrývání děr. Tak to jenom tak pro pobavení. Hodně štěstí, děkuji za vaše videa, píše Beata. Tak to je skoro tak zoufalý jako můj skleníček tohleto. Jasně. A nebo možná ještě víc. Ano. A je to vtipné, že teda tou hlínou zabetonovala i díry. Mm. Tak dobře. Další soutěžící, tady jsou hned tři kluci, tři bratři.
Ahoj, tady šťastný Franta, hlásím se vám z Kutné Hory. Ahoj, Franto. Posílám k fotky své ubohé zahrádky, která by samozřejmě nějaký ten bioúhel potřebovala. Jako bonus posílám kocourka, který si také hraje na bídnou zeminu. S pozdravem, František. Chudák kocourek. To my máme kocourka živého. Taky. Kocourek vypadá vyloženě zoufale. Takže to byly tři bratři, František, Josef a Karel. A jejich zoufalá zahrada a zoufalý kocour. Tak a předposlední soutěžící je Jana. A Jana napsala do předmětu, což nás pobavilo, malá zoufalka na zahradě Jana a píše: hezký den, v příloze posílám fotky zahrady, nad kterou už všichni zlomili hůl a možná i rýč. Rodiče, prarodiče, všichni mě přesvědčovali o tom, že na tomto kusu zahrady nic neroste. A já stále to marně zkouším. Ovšem, já se nevzdám, píše. Po shlédnutí videa mi je jasné, co tato zem potřebuje. Je to prauhel. Ten jistě tento zoufalý kus zahrádky zachrání a probudí k životu. Hezké slunečně i deštivé dny na zahradě přeji Jana. Zdravíme, Jano. Já přeju Janě, aby vyhrála. Je to můj favorit. Jasně, vypadá to opravdu zoufale. Vypadá to skoro jako poušť na Sahaře, no. A poslední soutěžící je tady také Jana, které budeme říkat Janinka, aby se to rozlišilo. A Janinka do předmětu napsala nejzanedbanější zahrádka a s několika křičníkama. Tak se na tu nejzanedbanější zahrádku podíváme. Janinka nám píše: milí lidičkové, mínečko, vítečku, posílám fotky mé zahrádky, kde roste hlavně tráva a všude mech. Schovává se tam i mini skalka. Tak to na fotkách tam i vidíme. Miniskalku nevidím, a vidím tam miniskalničky, teda nějaké kvítky. Krásné dny nám přeje Jana. Moc vám fandím, vaše videa mi vždycky vloudí úsměv na tváři. Zdravíme, Jano, děkujeme. Jo. Tak. Tak co tomu říkáš, Míno? Která ti přijde nejzoufalejší? Tak to bude asi těžká volba teď. Mně se všechny ty komentáře se mi líbily. Jste opravdu vtipní a milí a my děkujeme, že jste se zapojili do soutěže. Fotky jsou teda také krásné, zahrádky jsou teda někdy více, někdy méně zoufalé. Za mě teda můj favorit, nevím, jestli úplně nejzoufalější zahrádka, ale byly to fotky prvního soutěžícího Patricia a Tomáše. Tam mi přijde, že když se dá do... Slepice se zbláznila. Tam mi přijde, když Patricie s Tomášem dají ten bioúhel do té své zahrádky, že tam je velký potenciál na to, aby to nějakým způsobem zhodnotili. Mají slepičky, mají i tu slámu na to zamulčování, takže já teda fandím prvním soutěžícím Patricii a Tomášovi a přeji si, aby vyhráli bioúhel. Jo, ty to mají hodně rozjetý. Takže ty potřebují už jenom tak mírně nakopnout. A moji favoritové jsou Beata, která má podobnou půdu jako já ve skleničku. A potom Jana, sedmička Jana. Tak jo. Ta by to potřebovala. Taky no, ta poušť na Sahaře, ta by potřebovala teda hodně bioúhlu asi. A taky teda hodně živin. Tak své favority jsme vám řekli a teďko předáme slovo Martinovi, odborníkovi na prauhel a na zahrady. A uvidíme, co na to řekne on. Jo. Zdravím všechny soutěžící. Já jsem moc rád, že jste zaslali svoje fotografie, ze kterých samozřejmě není vidět úplně všechno, ale něco se poznat dá. A máme hodnotit největšího zoufalce. Já si proberu vlastně všechny soutěžící od začátku až do konce a ke každým těm fotkám se nějak vyjádřím. Tak, jdeme na to. První, Patricie a Tomáš. Na fotkách jsem si všiml jílovitý půdy, potom jsem si všiml veliký hromady křoví. A to znamená, že to není vůbec žádný zoufalství. Jílovitá půda může, nebo respektive skýtá nejlepší základ pro to vytvořit úrodnou půdu, která nebude vysychat a tak dále. Jediný, s čím budeme bojovat, je, aby se ta půda na vrchu nespejkala. A co potřebujeme pro jílovitou půdu? No, potřebujeme přidat hodně organických hmoty. Takže kompostovat, hnoje do půdy a promíchat vždycky, dejme tomu na rejč, prostě tu hlínu, protože tomu se nedá říkat půda, to, co jsem viděl na těch fotkách, tak promíchat a vytvořit tu půdu, tu organickou vrchní vrstvu, ve které se pěstuje. A samozřejmě, že Patricie a Tomáši, vám by se bioúhel velmi hodil, ale u vás to není takový zoufalství, protože jsem si všiml té hromady křoví. A z toho křoví vy si můžete vyrobit svůj vlastní bioúhel. A protože jste se zúčastnili této soutěže, tak vás samozřejmě nenecháme ve štychu a pošleme vám odkaz na video, který udělal můj kolega Ondra Martínek,
ze spolku Žitel a ten se vyrábí bioúhel sám ze svého odpadu nad jámou. No prostě to video popisuje, jak to máte udělat. Tak jedeme dál. Soutěžící číslo 2, Lenka. 20 let ladem. Záhon 20 let ladem znamená, že má perfektně vyvinutý kapilární systém. To znamená, že ta půda je protkaná kořeny, žili tam nějaký mikroorganismy a stále žijou, pravděpodobně tam žijou žížaly, brouci, stonožky a tak dále. Ta půda žije a žije až po povrch. A teďka na ní roste tráva, dobromysl. Dobromysl znamená, že pravděpodobně je tam zásaditější půda. Samozřejmě, že by se hodilo přidání bioúhlu, ale rozhodně to není taková tragédie a takový zoufalství, abychom vám posílali krabici. Ten váš záhon by si zasloužil buď to hodně ruční práce, a nebo zkuste přidat mulč, a nebo přidat mulč alespoň na některých místech a třeba pokud se vám nechce okopávat a tak dále, zkuste zasadit něco vyššího, jako jsou stromy, keře, strom může být polokmen a tak dále. Je to slunné stanoviště, takže máte velmi dobrou výchozí pozici. Tak, Vítku Míno, no. Jdeme na třetího? Ano, perfektní, Martine, můžeš. Tak, třetí je Lenka a Jirka. Tak já, co jsem viděl na té fotce, tak jsem viděl poměrně pěknou půdu. Má tmavou barvu, má nějakou strukturu, no a samozřejmě bioúhel ve vašem případě neovlivní to, jestli vám rostlinky zmrznou nebo nezmrznou. Ale stejně nepodceňte ten svůj záhon, přidávejte organiku. Pokud nebudete přidávat organickou látku, záhon se vyčerpá, začne se slejvat a neprostou v něm rostliny tak, jak mají. Takže váš záhon rozhodně není takový zoufalství, jako měli ty ostatní soutěžící. Další, a to je číslo 4, Maja. Tady bych se asi vyjadřoval po druhý, je to v podobný případ jako u Patricie, číslo 1 soutěžícího. Maja má na zahradě hodně organické hmoty. Má tam roští. Takže Maja si zaslouží odkaz stejně tak jako Patricie s Tomášem, aby se naučila vyrábět svůj vlastní bioúhel a rozhodně ten její záhon si bioúhel taky zaslouží. Martine, my to dáme odkaz pod video pro všechny, jo? Souhlasíš s tím? No úplně beze všeho. Já si myslím, že naši soutěžící se pod video určitě podívají a rozhodně se bude to video hodit všem. Ano. Potom. Máme tady Beatu a pozor, to je první adept na nejzoufalejší záhon. Jíl, ze kterého se dá vyrobit kámen, kterým se zapře plot, no to je zoufalství. Prostě hrozný zoufalství. Bohužel vám v tomto případě samozřejmě pomůže, ale ten efekt nebude úplně hned. Ten jíl, jako u Patricie a Tomáše, je potřeba smíchat s organikou. Takže pro vás platí to, co jsem říkal u Patricie a Tomáše. A stáváte se prvním adeptem na získání krabice. Ano. Ovšem, můj největší favorit nejste. Takže to nechávám na Vítkovi a Míně, aby rozhodli. Teďka jsme u soutěžícího číslo 6. A tři bratři z Kutné Hory. Ano. Chlapci, já vás zdravím z Kutné Hory do Kutné Hory. A jsem hrozně rád, že jste se zúčastnili týhletí soutěže. Vaše fotografie samozřejmě říká, že potřebujete bioúhel, ale já mám pro vás úplně jinou nabídku, protože to k sobě máme velmi blízko. Tak se domluvte s rodičema, ať mi zavolají nebo napíšou e-mail. E-mail anebo telefonní číslo najdete na stránce Prauhel nebo přes Mínu a Vítka. A domluvíme se spolu den s prauhlířem. Já vás naučím u Kutné Hory v lese vyrábět bioúhel. Samozřejmě ten, co si vyrobíte, si odnesete domů a můžete ho použít na své zahradě. Mám taky děti, takže se můžete potkat a oni vám pomůžou, abyste ho měli víc. Sedmička. Soutěžící číslo 7, Jana, pro mě největší
samozřejmě, že výherce. Pro mě taky, Martine. No, já jsem si všimnul, že Vítek má stejného favorita, takže pravděpodobně je to výherce, samozřejmě rozhodnutí nechám na Vítkovi a Míně, ale v tomhletom kousku zahrady, respektive na tomhletom záhoně, vyúhel pomůže pravděpodobně hned. Doporučuji přidat tam zase organickou látku, kompost, uleželej kompost a tak dále, ale tenhle ten záhon, který vidíme, má největší potenciál ať do svého rozměru, kvalitou půdy a tak dále, prostě aby v něm ta krabice biouhlu hned zafungovala. A Jano, já doufám, že pokud vám krabice přijde a budete ji chtít použít, respektive budete používat, že nám zase pošlete nějaký fotografie. No a poslední Janinka, respektive Jana, kterou jste překřtili na Janinku, na fotografiích vidíme skalku, říká o tom, že tam roste mech, má tam ale pravděpodobně dobrou půdu. Akorát v té půdě je potřeba upravit pH. Pokud roste nad trávníku a dlouhodobě mech, znamená to, že půda je kyselá. Tady samozřejmě pomohl by biouhel, ale doporučuji v zimním období na sníh přidávat trochu vápna, tam se vlastně mechu zbavíme, upraví se pH, ono to nejde úplně tak rychle, trvá to i několik let. Každopádně držím palce a Janínko, vy nejste největší zoufalec. Martine, a co říkáš na Vítkovu půdu ve skleníku? To jsem se chtěl zeptat právě. Vítku, tvůj materiál je perfektní základ pro skleník. Protože ti bude držet tvar, základy, nebude ti odcházet vlastně voda pryč, ale samozřejmě ty musíš do toho skleníku dát substrát. No, tady v tom případě se nebude jednat úplně o půdu, protože to není jako spojený se zemí, ale musíš tam dát samozřejmě kompost, nebo respektive hnůj, potom navrch kompost, nějakou vrchní ornici a v tom teprve můžeš pěstovat. Takže Vítku, ty taky nejsi zoufalec, akorát jsi úplně na začátku. Jo, dobrý. Přátelé, bioúhel je pomocná půdní látka. Je to věc, která pomáhá zadržovat vodu, udržet živiny na místě, vytváří prostor pro mikroorganismy, prostě podporuje ten půdní edafon, jak se tomu říká, to znamená ten život v půdě, ale aby ten život mohl fungovat, tak ta půda potřebuje vzduch, ten bioúhel taky dodává, nebo respektive udržuje, potřebuje vodu a potřebuje živiny. A na to nezapomínejte, to je prostě ta organika. Takže pro všechny lidi, kteří mi poslali, nebo nám poslali fotografie, pracujte s tím, čemu ostatní říkají odpad, a to je prostě humus, kompost, dejme tomu sláma, plevele vytrhaný, to je všechno to, co ta půda potřebuje. Potřebuje jí sníh, ty mikroorganismy a potom se vám bude dařit. Tak jste to viděli. Tak jste to slyšeli. Krabici prauhlu získává Jana. Jana! A to z toho důvodu, že u Jany se ten prauhel nejvíce zhodnotí. Vy ostatní máte za domácí úkol cpát do své půdy organiku. Tak. Ale neutřete, nepřijdete zkrátka, protože pro vás všechny, pro vás osm, včetně vašich dětí a partnerů, máte pozvání, stejně jako pro kluky z Kutné Hory. Pokud budete chtít, tak 19. června 2021 od rána do večera se můžete zúčastnit dne s prauhlířem Martinem. A taky s námi. A taky s námi, kde se naučíte tedy dělat dřevěné uhlí nebo bioúhel od A do Z. A doufám, že každý, tedy pokud přiložíte ruku k dílu, si nějaký pytlíček prauhlu taky odveze domů. Tak a nebude to teda jenom opálení, bude to taky pěkná zábava. Jo. Takže určitě máte srdečné pozvání, napište nám do mailu, jak už jste nám psali, to už umíte. Jo. Kdo byste chtěl se toho zúčastnit z vás, kteří jste soutěžili a kdo máte o to zájem a kdo přijedete. Jo, bude to v lese, budeme tam nějaký větve z uhelnatě, takže to bude takový pracovně, odpočinkově, povídací, naučný den. Den.
Tak jo, tak to tak bylo jo. Všechno. Výherce máme, inspiraci máme. Děkujeme Martinovi, že nám dal odborné rady. Děkujeme vám všem, kteří jste se zúčastnili, posílali jste nám fotky. Ano. A vy všichni doufáme, že jste se inspirovali z tohoto videa a že si z toho také něco odnesete, nějaké rady pro vaši zahrádku. A ještě paní slečnu Janu poprosíme, aby nám poslala adresu e-mailem, kam to máme, tuhle tu krabici poslat. Jo. A pro ty, co si chtějí uhlí dělat své pomocí, pod video dáme odkaz, jak si můžete udělat biouhel v díře v zemi. Jo, a nebo v pyramidálním krásném ohništi, a nebo v sudu, prostě najdete tam nějaké odkazy na to, jak si to uhlí vyrobit doma. Ano. A pokud byste uhlí nechtěli vyrábět, tak si toho můžete koupit, odkazy dáme také pod video. Jo, tak to je všechno. Mějte se krásně, ať vám to hezky roste a ahoj.